V Geofyzikálním ústavu Akademie věd se metodou geologického modelování zabývá Prokop Závada se svým týmem. Vědecký výzkum zaměřili i na kopec Bořeň u Bíliny. Bořeň vznikla v období tady sopečné aktivity v Českém středohoří. To bylo zhruba před 30 miliony lety, kdy se zřejmě dostaly na povrch právě ty kopce, které tady uvidíte v zákrytu, to je Bořeň a další znělcové vrchy kolem Mostu a Bíliny. Zajímavým spojením geologického a matematického modelování vznikl model znělcového kopce Bořeň v Českém středohoří. Tam jde o to, že to mechanické chování toho magmatu je velmi složité. A my si můžeme dovolit vlastně použít nějaký jiný materiál, který je podobně složitý, ale skládá se z podobných prvků. To magma tady například se skládalo z tabulkovitých krystalů v tavenině. To je materiál, který neteče jako sirup nebo jako med. Má složitější mechanické chování. Podobně ta sádra se skládá z kapaliny, to je voda, a krystalků sádry, které mají podobný tvar jako tady krystalky v magmatu. Jak se vlastně metody doplňují? Stručně řečeno, geologický model ukáže plasticky proces tečení magmatu, matematický model naopak dobře popíše proces chladnutí vzniklého tělesa. A právě chladnutím vznikají výrazné sloupce, typické právě pro Bořeň nebo Ďáblovu horu v Severní Americe. Když vznikne lávový proud, tak nám v podstatě vznikají svislé sloupy, to proto, že ten lávový proud chladne z vrchu i ze spodu a ty vulkanické sloupy právě vznikají a rostou směrem kolmo na plochy chladnutí. Dochází tam ke změně objemu, proto vznikají ty pukliny. Ale když máme nějaký tvar, který je trošku nepravidelný, právě jako zřejmě tady u Bořeně, tak tady bychom si mohli všimnout, že ty svislé sloupy ve vrcholové části se plynule ohýbají do středních úhlů. Tvoří takové hokejky. Takže proto si myslíme, že to podloží, ta báze, v podstatě na kterou vytékalo to magma, měla nějaké takové mírné sklony směrem ke středu toho přívodního kanálu, kdežto ta vrchní část byla zhruba vodorovná. Takže takovéhle úvahy ve spojení s tím počítačovým modelem nám právě umožní velmi přesně potom uvažovat, jaké niance tam mohly hrát roli v tom celkovém tvaru toho tělesa ve třech rozměrech. Geologické modelování je jedna z mála metod, která umožňuje studovat časový vývoj například magmatických těles ve zmenšeném měřítku a navíc z dostupných materiálů a v krátkém čase.